Takže já vás všechny vítám na kanále Duocraft a já jsem Gatman.cz a jsem tu sám a obvykle točím s Růzem, takže nejsem zvyklý točit sám, ale já jsem nechtěl o vás o toto připravit. Před nějakou chvílí jsem našel zombie villagera, tak jsem si z něho začal dělat, chtěl jsem si z něho začat dělat toho villagera normálního, že si založím vesnici někde tady blízko. A já jsem to jakože jen tak zkusil, že se to funguje a já jsem ho začal proměňovat, takže před chvilkou to začalo. Já vás o to nechci připravit, takže to budu točit. Jinak dům už je skoro hotový, ještě v okna musím dodělat a podlahu tam vymyslet nějakou. Tam vidíte, že jsem tam čaroval trochu. To vám ještě ukážu, až proměním tady toho villagera. No, bude to. Já tady počkám, já se nejsem jistý, já jsem to nikdy nedělal, takže budeme radši čekat. Dělej. To bude... Pojď, to dáš. Já se omlouvám, že to točím tak narychlo, tak krátce. Zpátky a právě se mi z toho zombíka, z toho nosného stal tady ten pěkný villager a dává nám 15 neopečenýho masa, myslím, že je to od prasat nebo od krav za jeden emerald, teda za 15 museli emerald, což je celkem výhodný obchod a já se s váma prozatím loučím a uvidíme se u dalšího dílu. Jo, ještě jsem vám chtěl ukázat ten barák vlastně, že jo. Tu podlohu, to mám zatím tak udělaný a tady ještě, až nazbírám vlnu, tak místo té trávy půjde vlastně černá vlna, nebo bílá vlna, to je jedno. A já už se sama loučím a uvidíme se u dalšího videa. Čau vás.